Yillibo Full Giant Attack. Zdravím všechny, moje jméno je, já vás vítám u dalšího videa a tentokrát tady máme po 3 měsících pokračování velmi oblíbené série Full Attack. Což je série, ve které útočím s jedním typem vojáků. Prostě minule to byl Full Witch Attack, dneska tady máme Full Giant Attack. A série to je teda oblíbená, i když je tady video z téhle série po 3 měsících, i přesto jste mi o to dost psali. Nejlajkovanější komentář tam byl Full Pekka Attack, ale bohužel ty už se v tady těch sériích šly opravdu hodněkrát a Full Giant Attack tam byl snad druhý nejlajkovanější od Sička, tímto tě teda zdravím. A přišlo mi to teda mnohem lepší, zábavnější. Já jsem tady ještě klukům v klanu tradičně slíbil... Ježiši Kriste, to... nechci. Já jsem tady ještě klukům v klanu slíbil, že jim napíšu, ať pozdravěj do videa, už tady na mě čekají, takže můžu zdravit, protože jako chápete, po půl roce video z Clashka, oni to hrozně ocenějí. A Síček nenapsal spely, se kterýma to mám jít, tak jsem si připravil svoje, protože přece jenom ten attack by nestál vůbec za nic, kdybych neměl žádný spely. Tak tady mám 3 heal spely, 1 rage spell, 1 poison spell. Druhý poison spell mám z Clan Castlu a ještě nějakých pár giantů z Clan Castlu. Už jsem si tady dal zase takhle trénovat dopředu, takže to bude úplně parádní, bude to parádní. Dáme si teda 2 attacky, uvidíme, jak to vyjde. Už to tady asi zase zdraví, zdraví Fidro, zdraví Timko, zdraví Eugy. Paráda. Tak jo. Já to asi nebudu nějak natahovat, 10 minut snad zvládneme. Prosím vás, dělám si srandu. A jdeme teda radši už na to. Tak, doufám, že najdu nějakýho rovnocenýho soupeře a že tady zbaběle nezaútočím na nějakou Town Hall 7, protože já jsem toho opravdu schopnej. A podí... Jsem viděl, co tam 08, ale já... To má Inferna, ta potom to nesmím mít. Ale mám teda 44 giantů na 6. Myslím si, že na 7 to dát ani nemůžu na tamhle 9, takže řekněme, že v pohodě. Ještě před pár měsícema, tohle to byl max level, byl jsem pojem... Jakože mám max gianty... Teďka už můžu mít gianty, teďka už ty max hráči už můžou mít gianty na 8, dámy a pánové. Ach jo, takže ono, opravdu, ta hra jde samozřejmě taky nějakým tím způsobem kupředu a já ji přestávám stíhat, ale tady jsem našel týpka, který má mrtvý X-Bowy, je to teda tam 09, base je přece jenom trošinku silná, ale doufám, že bude všechno odpálený. Lidi, já nemám wallbreakery, já nemám vůbec nic, mám tady poison spell proti Clan Castlu, kdyby náhodou něco přišlo, rovnou to jdem zkoušet. Doufejme. Lidi, já jsem takovej idiot, mě teďka došlo, že mám plný spely všechno. Ale nevzal jsem si ani jeden jump spell. Ani jeden jump spell jsem si nevzal. Takže tadyhle ten attack jako pokazím, tady vlastně já se tady ani nedostanu přes všechny ty defenze, ale... já vůbec nevím ani kudy jít, já prostě se tady... Bez toho jump spellu se tady vůbec nedostanu nikam, teď jsem to zjistil, ano, objev roku. GG. Mám tady teda Gianty 5, předně teda mrskneme ty Gianty 6, ty jsou přece jenom silnější. Uvidíme, jak to našim Giantům půjde, samozřejmě oni jsou hrozně silní, oni v jednu chvíli možná, že ten, že to ani nebudou potřebovat tohle všechno. Budu si muset dávat opravdu pozor s heal spellem, hoši. Mám tady hrdiny, ty by mi ty kolektory a všechno mohli jsem zapomněl, že oni jdou po defenzích, to byl nejhůřozený. Rage spell, co se mohl hodit snad. Pane bože. Tady máme taky nějakou skupinu giantů, já nevím, tadyhle ta malinkatá, nevím kolik, tam jsou asi 3 gianti, to se nevyplatí healovat, že? Ale výborně, přidali se k dalším kámošům. Poison spelly nevyužiju, protože Clan Castle týpek naštěstí nemá. Ale přichází heal spell právě teď. Tady se zdrží u zdi a ještě u Tesly, takže tady jsem ten heal hodil snad trošku líp než minule, pochopitelně vůbec ne. Ale lidi, jestli to odhadnu dobře, tak třeba ještě 30 giantů mi tam teďka žije. Tohle je sakra silný, ještě mám jeden heal spell. Já si myslím, že s časem nestíhám, sakra. Zase moc kecám, nehlídám. Zrovna jsem chtěl říct, že bych možná mohl dát 3 hvězdy, no.
S těma healspellama jsem fakt měl šetřit líp, měl jsem ty gianty healovat mnohem později, podívejte se, jak to dopadá. Teďka už jsem bez healspellu, jo. Ale přece jenom, lidičky, oni tam něco dají. Abilitka tady, abilitka sem, potřebujeme jakoukoliv pomoc, každý archer, každá barbarian king. Každá archerka a každý barbarian tady může pomoct, takže abilitka šla úplně hned. A bude to asi hodně těsný. Ne, nebude, já to prohraju, dobře. Ale loot snad nějaký budu mít, prosím. Rozhodně si vezmu nějaký jump spely. Nebo já nevím, oni to ty gianti nakonec celkem zvládali, oni jsou důležitý, on je důležitý ten heal spell. Rage spell byl zbytečný. Rage spell nahradíme jump spellem. A i přesto, že zbývá 20 vteřin do konce, tak s tady tím attackem jsem nějak tak spokojený. Co vrníš? Co vrníš, hochu? Klid. Zřejmě někdo volal, já jsem se radši šel podívat, co se děje, ale furt to nahrává, takže v pohodě. Loot jsem teda nějaký sebral, dámy a pánové, podívejte se na to, už tady máme další gianty, kteří čekají, co s nimi bude. Spely se ještě vařej. Bohužel tadyhle ten spell už se uvařil, že? Takže přidáme jump spell, ubereme tadyhle ten spell. A odebereme rage spell, protože to jsem říkal, že ten se mi tam teda nehodí. Požádáme o castle. Ano, request velice, velice silný. Podívám se, určitě ještě někdo zdravil. Zdravil, je nás tu málo, to je bylo tak... Zdravím všechny borky a borce, budeš dělat zase stream. Vrze zdraví, Sprite zdraví, pecka. Sprite je frajírek. Jestli budou streamy, lidičky... Ono stačí, když se podíváte na pár mých videí z Royalka, když vidíte, jak mi tam problikává ta Wi-Fina. A pár streamů už jsem pochopitelně měl, ale ono je to úplně k ničemu, protože já prostě, když zapnu stream, tak za pár minut se začne úplně šíleně sekat a vůbec nic z toho nikdy není, takže streamy nevím, jak to s nima bude. Každopádně, lidičky, já nemám žádný gemy. Já nemám žádný gemy, já už tady mám jenom normální stromečky. Jsem nucený kvůli vám odstranit pár stromečků. Dokoupíme ty spely, armáda je plná, máme teda konečně i jump spell, který by tomu měl rozhodně nějak pomoct. Budu teďka líp pokládat heal spely a doufám, že celý tady ten attack bude lepší. Teď ale najít nějakýho dobrýho soupeře s nějakým dobrým lootem. Hrdinové se stihli uzdravit, jelikož teďka nějaký ten valentýnský boost, já vůbec nevím, co ten valentýn znamená. Lidi, já tohle to neslavím, co bych vám tady tak mohl ukázat. Možná, že si půjdu teďka takhle hoši, jo, zaplavat třeba. Titerlíku zase jak nějaký pako, to budou zase komentáře. Libová bejska, dámy a páni, bude tam uprostřed hodně giant bomb, ale ona to libový zase tak nebude, protože týpek tady má každou defense v úplně jiný zdi, takže přece jenom nějaký ten problém tady bude. Půjdeme touhle stranou, postrám se tady o queenu hrdinama a rozhodně vyšlu dřív hrdiny, prostě zkusím tady ten attack udělat, počkej, já jsem nevylákal castle, že jo? Ale tam nic nebude, co by tam bylo? Jdeme, kupředu, boys, let's go. Už posílám hrdiny, protože tady krásně to tady tankujou naše gianti. A s jump spellem budu rozhodně ještě chvíli čekat, protože tady teďka jsou v plný síle tyhle ty gianti, takže tady jim teďka... hrdinové jsou vevnitř, paráda, queenka je dole, nepřátelská. Zase, tentokrát s tím heal spellem budu fakt čekat víc, líp. Ale když se koukám na toho kinga, lidi, oni ty gianti teďka nemají moc hitpointu, takže jdeme a dobrý heal, skvělý heal.
Tak, bohužel jsem tady po střihu, ale jsem zpátky, musel jsem to tady teda teďka hrát takhle zvláštně, ale nakonec jsem to tady nějak uhrál, zbavil jsem se jumpu, zbavil jsem se všech heal spellů, že tady posledních pár trupů k vínkách cípla a z tady toho eteku není vůbec nic, tady ten etek je ještě horší než ten předchozí. Takže já vůbec nevím, jak to mám teďka vyřešit, dámy a pánové, ale prostě nepřežilo mi zase vůbec nic a je to celý špatný prostě. Tady ten attack je pokažený, hlavně zase časově. Já jak na to koukám, tak on i ten jump spell, já jsem ho tam sice hodil, ale i přesto mi to vůbec nepomohlo, protože ty gianti prostě nestíhají. Při tom rage spellu jsem stíhal, ale tohle to prostě byla baseka, která měla hrozně dobře rozestavěný ty defenze. Prostě to byla taková anti-giant baseka. Nevím, jdeme teda dál, asi si budu muset udělat další armádu, ale to nevím, jak dlouho mám krucinál čekat, protože... Já nemám gemy žádný, já vůbec nic nemám teďka. No a podíváme se na ceny, že bych poprvé do Clash of Clans koupil gemy. Nastaly sice velký, já jsem chtěl říct kompilace, nastaly velký komplikace, já teďka ani nemám možnost, protože přes Bluestacky nemůžu dokoupit gemy, jinak bych je koupil. A jelikož mám mobil tamhle a teďka mi tady stojí a jiný zařízení nemám ani po ruce, nemám tady co dělat. Tak a armádu bych nestihl natrénovat, tak já vůbec nevím, co mám momentálně dělat, mě už by tady vůbec nic nepomohlo. Klukům do klanu jsem tady sdílel etek, tak se můžou podívat na to. A omlouvám se, že tohle video bylo zase takový krátký, možná i nudný, ale prostě nebylo by to z toho, že bych neměl co točit, ale já teďka kvůli škole a kvůli všemu možnému, jak teďka zase všechno začalo po těch jarních prázdninách, tak nemám vůbec čas a jakmile natočím video, ať je to sebe lepší, sebe horší video, prostě ho musím vydat, takže se omlouvám, že tohle video nebude takový makový, jak byste si ho představovali. Já doufám, že vám to vynahradím příštím videem ze série Full Attack, já se na vás těším zase u dalšího videa, mějte se krásně. Nevím, proč tady do toho zase šťouchám, mějte se hezky a čau.